lepší. No to máte pravdu. Tam se nás máme kamarády a je to tam fakt lepší. Máte pravdu. Víte co? Já už se přesvědčím. Vy jste tady. My vám píšeme z kafou. Oh,
Ano! A víme, kdo co to je, František? Ano! Co to je? Někomu smrdí, někomu voní, viď? A purpura, slyšeli jste někdo slovo, purpura? A neslyšeli jste tu písničku? Purpura na plotně voní, krásně voní. A kdo už pekl cukroví s mamkou, s babičkou? Jo, kolik máte druhů? My asi 10. My máme 11. Ty je a bude písnit do Vánočku? My jsme A co máte ke štědrovečerní večeři? Přemýšlejte. Řízek a salát. Řízek s bramborovým salátem. Co ty? Hodinky. Skateboard. Fotbalový míč. Lego. Takový skateboard. Polštáře. Panenku. Takovou pusu, která se dá opravovat. Rozkrájeme jablíčko na hvězdu. A víte, co to znamená, když tam je hvězdička? Budeme celé radice. Až to říká? Že budeme mít štěstí. Ano. Když dám šupinku pod talíř, tak budu mít štěstí, anebo budu mít nějaký peníze. První a...